Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry What Remains of Edith Finch. Uvidíme, co ještě zbývá odhalit v tomto domě Finchu. Já myslím, že jsme docela na začátku pouze. Teď jsme minule viděli příběh Barbary, který byl teda hodně zajímavý a asi ne úplně se šťastným koncem, nebo určitě ne se šťastným koncem, ale spíše tragický, řekněme. Ještě něco můžeme v jejím pokoji... Počkej. Barbara zemřela v 60. letech. OK, takže jí bylo 16. V 16. zemřela. Wow. Tahle rodina má teda zajímavou, opravdu zajímavou historii. No dobře, ale tady je... Přestaň brzat. Tady je dort. Všechno nejlepší k narozeninám Barbaro. My jsme v roce 2017 a ten dort... To tam tak fouká. A my jsme v roce 2017 a ten dort tady jako 57 let je. To je opravdu jako zapečetěný těch 57 let. To by byla trošku brutální vrstva prachu asi, ne? Dobře, to je všechno, co zde můžeme dělat. To se mi nezdá. Sky, jdu na hi-fi. Nemůžeme odejít, protože to je zapečetěný. Kde jsou ty díry, které vyvrtala babi, prababi? Je kukátko. Není úplně odraz. Je to odraz? Nebo to je jenom textura? Dobře. Tak půjdeme zpět? Půjdeme zpátky do průlezu. I guess now I know why mom didn't like me playing with the music box. A dneska už asi vím, proč máma nechtěla, abych si hrála s tou hudební skřínkou. Jo, takže my půjdeme... A ona nás to možná navádí, ten text. My půjdeme za tou hudební skřínkou se podívat. A zkusíme jí... To je Odin, ne? Zkusíme jí otevřít, nebo vyndat ten klíč. Edie's father Odin built the original house. Jasně, otec Edie Odin postavil původní dům. It's funny. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Kdykoliv se mě lidi zeptají na mou rodinu, to první věc, kterou chtějí znát, je, nebo o které chtějí vidět, tak je Barbara. Akorát jsem prošvihl tu jednu hlášku, protože se přehráli obě najednou, což je trošku nešikovné. Ale tak počkej, v jakých jsme byli teda pokojích? Tohle je Sven a Eddie, tam jsme byli. Tohle je Sam a Calvin, tam jsme byli. Tohle je... Gregory. Jeden rok? Gregory mu byl jeden rok. What the hell? Tam jsme nebyli ještě. To musí počkat zřejmě. A docela... Zdá se mi to, nebo... Jako by tady větší tma. Ne, to se mi zdá. Dobře, tady je Barbara a kde je Molly? Molly je tady, že jo? Tady je tenhle pokoj a tady je Molly. Počkej, a co to tady svítí? Zajímalo by mě, jestli ten komik byl měl pravdu a klíč. A v té hudební skřínce dole v přízemí je opravdu klíč. Mě ta hra ještě pomáhá, že si myslí, že jsem ztracený a nevím, co mám dělat, tak mi dává nápovědu. Já vím, že tam mám mít, ale jenom mě zajímá ten zdroj světla tady. Nevím. Dobře. Jo, protože tady jako... Bum. Světlo. Proč? Huh.
Zvláštní. Po těch schodech jde neskutečně pomalu. Holka jedna. Řezák. Snad ho nebudeme potřebovat, abychom se bránili. Ale fakt mi přijde, že tady je větší tma, než když jsme sem přišli. Jsme tady docela dlouho asi. Edit? Teď už tam jdu. Tak, a my musíme teďka po směru hodinových ručiček točit. Furt. A máme klíč. Výborně. Tak. My jsme do toho sklepa nemohli jít. Ono se to ukládá. Ajajaj. My jsme do toho sklepa nemohli jít, když bylo pořádný světlo, že? My tam musíme jít teďka, když už se setmělo. Ono se to uložilo. To neznačí nikdy moc nic dobrýho, když se tyhle hry ukládají, než někam vstoupíte. Tak sám doma, ne ta pračka. Tak sám doma ta pračka. Já už se nebojím. Já už se vůbec ničeho nebojím. To já říct nemůžu. Sakra. Sven. Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. Mám říkala, že sklep do sklepa nemůžu, leda, že bych chtěla další tetanovku. OK. Máma byla teda overly protective, až příliš se bála o své děti, nebo skrývala něco. A je ta skluzavka, model aspoň při nejmenším. Sven byl prostě kutil. No tak co jiného člověk mohl dělat, že jo, tehdy? I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. Viděla jsem Edie se plížit do sklepa jednou, jak nesla balíčky, nějaký balíčky. Co taky tehdy člověk mohl dělat, že jo? Televize pořádně nebyla. A taky proč by furt čuměli do nějaký obrazovky a počítačové hry samozřejmě nehrály, takže, nebo neměli hlavně. I thought maybe she was hiding presents. Myslel jsem si, že schovává dárky k Vánocům. Takže byli kutilové všichni. Oh. Ukázalo se, že toho schovávala mnohem víc. OK. What the fuck is this? Plechovka tam. Já nic nevidím a vy pravděpodobně taky ne. I remember asking mom once about where Walter had gone. Pamatuju si, že jsem se jednou ptala mámy, kam odešel Walter. She said after Barbara died, he got as far away as he could. Řekla, že poté, co zemřela Barbara, tak zmizel, co nejdále mohl. To je kryt prostě atomový. Proti atomový asi. Jestli je tady nějaký vzorec těchto příběhů. I think it's that none of us has gotten very far. Myslím si, že to, nebo jestliže mají ty příběhy něco společného, tak to, že jsme se ani jeden nedostali příliš daleko. Walter. Oh shit. OK. What the fuck? Pohledy. Španělsko, Mexiko, Čína, Francie, Indie, Thajsko, Rusko, Brazílie. Jako falešný, aby Walter zemřel 2005? What the f... 5 let
5 let před tím, než jsme zmizeli? What the hell? OK. Žurnál, tak budeme, bude příběh. S Bohem všichni. Nemůžu uvěřit tomu, že jsem byl dole tady 30 let. Wow. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. Prvního dne poté, co začaly ty otřesy, jsem si nemyslel, že bych přežil týden. But after a few days, I settled into a routine. Ale po pár dnech jak si začal rutinu. A to je to, co mě drželo nad vodou. Mít nějaký rozvrh. Vždycky jsem očekával, že budu mrtvej zítra. Že zítra budu mrtvej. Mimochodem, sledujte ten kalendář vlevo. To jsem nestihl, pardon. A taky, jak se mění styl té hudby. Což je, dokonce i monstrum na druhé straně dveří začíná být normální. What the fuck? Dokonce, skoro přátelské. What? Přežíváme na broskvích, jo? OK. A jednoho dne všechno skončilo, co? 2005? To je ten, cokoliv to bylo, bylo to pryč. Možná se to unavilo a přestalo to bavit čekání a možná já jsem se přestal bát. It's been a week now. To byl týden, ten nejdelší za 30 let. Už mě nebaví čekat. Musím odejít, dokud můžu. Ne, počkej, ne, špatně. Oh, to má ještě sklep. Sklep má sklep. Sklep měl sklep a ten má taky sklep. To je sklep sklepu sklepa. Okay. A je to plný knížek samozřejmě. Jak jinak. Je to plný knížek protection... Cože? Ochrana proti démonům? Finchova kletba? Nebo kletba Finchů? Ozviny z dálky? Barbara Finchova... Dětská hvězda. Sebeobrana, cože? Temná obrana? Tady je sama ezoterika, samý mystično. What the hell? What the... A tady rajčata. OK. A Jiggly Farms, Jelly. Želé, rajčata a knížky o démonech. Vím, co tam je venku. Brown zásoby, hodně zásob. Co to bude? To je peanut butter, ne? To je burákový máslo. Alvinovi cereálie. Whatever killed Barbara. To, co zabilo Barbaru. Molly. A Molly? What the fuck? And Calvin. A Calvina? What the hell? Maybe this is all a mistake. Možná tohle je všechno chyba. But I need to stop living the same day. Even if it kills me. Musím si stažit ten samý den, dokonce i když mi to zabije. Whatever's out there. Cokoliv je tam venku, chci, abys věděla, že jsem na to připraven. Ocením všechno.
A ocenil jsem všechno, ocením všechno, i to jídlo, dokonce to jídlo. Nevadí mi, že mám, jestli mám pouze rok, jestli mi zbývá pouze rok, nebo měsíc, nebo pouze týden. Byl bych šťastný za jeden nový den. Dokonce jako dokážu si představit slunce na mém obličeji. Walter died when I was 6. Walter zemřel, když mi bylo 6. I can't believe my mom never told me he was down here. Já nemůžu uvěřit, že mi máma nikdy neřekla, že byl tady dole. What the fuck? Já myslím, že bych reagoval trošku jinak, jenom ve stylu jako nedokážu uvěřit, že mi to máma neřekla. Takový tajemství. Já bych jako what the fuck? Yeah. 30 let byl dole. What the fuck? Měl menší asi panický záchvat, ale dobrý. A ona jenom, no, nedokážu věřit, že mi to máma neřekla. I'm sure my mom was trying to protect me. Já jsem si jistá, že se mě máma snažila ochránit. OK, tam půjdeme za chvilku. Vláčky. Předzvěst. Foreshadowing. Foreshadowing. Tak bývá. To musel být teda úžasný život. 30 let. What the fuck. Záchod. Záchod a sprcha zároveň. A umyvadlo. Nebo kuchyň. OK. To je taky ten tubusový. Takový ten tubusový kryt, no, co se dělávali v těch 50. 60. letech za studené války. Já jo, obrázek, aby to vypadalo jako, že má okno. Nic, tak jdeme. A jdeme dolů. Otevři se sezame. Teda. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. Možná se bála, že skončím jako Walter. Mně se nelíbí, že já se nemůžu rozhlídnout, kam lezu. modely si hrál s modelama. Ale jestli mi nikdy neřekla o strýci pod domem. A to byl ten Mole Man. To byl ten Mole Man, o kterém mluvila Edie. Žije pod domem, jak dávala ten rozhovor. Nedokážu si představit, co ještě přede mnou skrývala. O co ještě skrývala? Já opítám Potter. I don't want to make the same mistakes she made. Nechci udělat ty samé chyby, které udělala ona. Mimochodem, jak tady funguje stále elektřina. Odpadkový koš. Pea soup. Co je pea? Pea je hrášek, ne? Jo, jo, hrášek. Pork chunkies. Pokoušet se pohřbít něco, co je stále naživu. Oh, shit. Ukládáme. Tak asi půjdeme tu dymo. Nyní, když je pouze jeden z nás naživu, nebo možná dva. Milton? Že by? Myslel jsem si, že je na čase, abych slyšela ty příběhy sama. A zjistila, co se stalo ostatním. Ale nyní se obávám, že ty příběhy sami jsou tím problémem. Možná jsme tolik věřili v rodinnou kletbu, že jsme ji učinili skutečnou. Oh, shit, Walter. No jo. Co je tohle? Co je tamhle to?
Jak tady zemřel? Když tady ta trať. Když to nikam neto. Kde je ten dům? Tamhle je ten dům asi, že jo? Tímhle směrem, protože tady je ta socha. Jdeme tady asi cestou. Cestou, necestou. Nevím, dokonce nevím, jestli bych tohle vůbec měla psát. OK. Ty židle tady. What the hell? Maybe it'd be better if all this just died with me. Možná by bylo nejlepší, kdyby všechno tohle zemřelo se mnou. To jsou solární, no tak to jo, to je jasný, proč to. But I thought you should know about your family. Ale myslel jsem si, že bys měla vědět o své rodině. Já to věděl, že je těhotná. Já to věděl. And the history you're a part of. A o historii, které jsi součástí. A kam jdeme teďka? Zpátky? Tak jdeme zpátky. Jdeme k soše, tam jsme nebyli. Bohužel ta... Abych byla upřímná, cítím se ztracená stejně jako asi teď ty. I think the people in these stories believed them for what that's worth. Myslím si, že lidé v těchto příbězích jim věřili. Taky lehátka. Co vám půjdem podívat? Nic není vidět. Běžet úplně nemůžeme. Můžeme... V Ethan Carter vyšla aspoň běžet. Ej, bohužel. Tady bohužel. Jdeme dál? Jdeme pokračovat. Jestli na mě vybavne nějaký bubák. A když se podíváš na dům. A na tu historii představivosti a bláznovství. Cokoliv z toho se zdá být možné. Kromě otevírání dvířek. Tahle hra podle mě je taky, co se ovládání týče, připravená na virtuální realitu, takže bych se vůbec nedivil. Myslím si, že jsme byli obklopeni smrtí po takovou dobu, že jsme si na ní zvykli. Že se nedivím, že by vyšla VR verze brzo. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? Jaká rodina dokončí nejprve hřbitov, než postaví dům? No. Taková rodina, která se splaví s celým domem přes moře. It's embarrassing for me to admit this, but Je mi trapné to přiznat. What the fuck? The pet cemetery may be more uncomfortable than the human one. Hřbitov domácích zvířátek mi byl daleko více nepříjemný než ten lidí. Wow. What the fuck. Christopher, to je rybička. Ta žila 5 let. Shadow, kočka. 10 let. Oliver, králík. 7 let. Šací. 14 let. To bude pes asi možná. Bob byl had přece ne, ale asi pes taky možná, 4 roky to vypadá jako pes.
tři ty gerbils, furt nevím, co to je, byly moji a dva z nich byla moje chyba. Asi to úmrtím. No, tady jsou všichni dohromady. Furpy, chirpy, burpy, derpy, derpy junior, lurpy, zurpy. Zoe, Coco, Charlie, Daisy, Lucy, Tucker. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Sven postavil dům, ale Edie navrhla hřbitov. Molly Finch, kočka. Okay. Calvin Finch, Sven Finch, Edie Finch. Předpokládám, že ty knížky byly její všechny. Walter Finch. Co to má znázorňovat? Ale divím se, že tam mají skutečný to datum úmrtí, nebo jakoby... Když ho tam schovávali, tak jak to, že jako... Kdo ho tam schovával? Teda máma ho tam schovávala, nebo Edie ho tam schovávala a... Když už... A před kým ho schovávali, tak... Když už ho schovávali, tak proč tady přiznávají to datum úmrtí jako takový? Barbara Finch. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. Jsem si jistá, že Odinův monument byl Edie's nápad. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. Máma se vždycky snažila posunout se dál, ale to Edie nešlo. Jo, to je Edie, Sven a novorozeni. Molly, že jo, Molly. She could see it poking out of the water at low tide. Bylo možné to vidět, ten barák asi jak vyčuhoval z vody při nízkém přílivu asi. Zaostři. Edie říkala, že snila o starém domě každou noc. Se nedá moc daleko, se nedá otáčet vůbec. No jo, no tak když jsou tam útesy, tak to je jasný, že jste se tam vyflákali s barákem. Tamhle, tohle mě zajímá, tamhle ta plošina, tam byl žebřík, myslím, nebo něco takového. Dobře, a co mám teďka dělat? Už se nemůžu koukat skrz, tak jdeme zpátky. Edie's stránka věci byla pro mě vždycky snažší pochopit. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. Ale čím jsem starší, tím víc chápu i mámu. Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. Její táta byl docela přísný, ale to nestačilo na to, aby zachránili její bratry. Máma se snažila být lepší. Gregory Finch, Sam Finch, Gus Finch. Gregory mu byl rok, Gusovi byl kolik, 13? The fuck. Samovi. To už byl starší, 33, no. She lost two of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us. Ztratila dva bratry stejně jako já. Chápu, proč se nás snažila chránit. Milton, Sanjay, Kumar. To byl táta její, Edith. A Louis Finch. We never found Milton's body. Nikdy jsme nenašli Miltonovo tělo. Takže máma trvala na tom sem dát monument a ne náhrobní kámen. A není tam datum úmrtí ani. Tohle epizoda bude trošku...
could ask my mom now. Natolik věcí bych se chtěla mámy zeptat. Částečně si myslím, že to je to, co chtěla, abych se vrátila zpátky a přišla na všechno sama. Okay. Video trošku delší, protože čekám, až to ukáže, abych se to uložilo. Ta pozice. A ono ne, a ne, a ne. Vylezeme nahoru. A právě se tak stalo. Dobře, ale teď se já nebudu pokračovat dál teďka. Hezky to tady utneme a necháme si to zase na příště, že tady bude zase pokračovat náš příběh. Takže já vám pro tentokrát moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry What Remains of Edith Finch a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.